Náš příběh začal už před 7 lety. Tehdy jsme se s manželkou rozhodli podnikat. Založili jsme si dílničku na výrobu kuchyňských chňapek. Byl to šťastný krok. O naše výrobky byl zájem. Dneska už zaměstnáváme 3 další šičky. Sortiment jsme rozšířili ještě o utěrky a zástěry, které dodáváme také jako dárkové komplety. Koupili jsme si auto, máme vlastní dům. A nikdy jsme si nevšimli, že se mezi námi a vlastně s námi něco stalo. Ich habe Appetit für ein Schnitzel. Kam jdeš? Někdo zvoní. No počkej, sedni si a ší, já tam zajdu. Ahoj, brácho. To jsem já. No, ne. No, já tě slyším. Co se děje? Ne. Tondo, my šijem. Nemáme na nic a na nikoho čas. Prosím tě, nadzběhni to, já už to neudržu. Ale opor, prosím tě. Počkej. Jo! Co děláš? Ježiš, always! Ježiš, always! Mě spad kočárek na noh. No a co má bejt, tak neválej se tam, prosím tě. Rohána, krále. To zas byl Vánoce. No a co mám dělat asi? Co mu může říct, že ne? Po tom všem, co pro nás udělal, kde bychom byli bez něj? A kde jsme? Kde? Chňap, ale co z toho? Počkej, nezvedej to, Kriste, pane, dítě. Co je? Co z čeho? Co je? Moment. Uprčic. Máš to? No jo. Já ti něco povím. Ono vůbec nic, akorát barák jako novej, Felda v garáži, děti mají na co si vzpomenou leto na Kanárech a ono řekneš, co z toho. Krucinál, fago. Víš co, nadzvedni to, já to tam... Já se na to vykažu. Konec! Já už tím nehnu. Blbouna. Ti dám blbouna. Tak, něco ti povím. Já už ty chňapky taky nemůžu ani cítit. Víš? Tak. Takže od novýho roku začneme šít ještě trencle. Vendo, to jsi mě překvapil. Víš? Hejvni kostrou na nově. Gelegt, da Bilder versucht hier nach innen zu kommen. Deine Vermutung, dass das Strategie ist? Von tak, to je naše bábí, děcka, a to je Vašek, babičko, a jeho jo. Paní. Pamatuji se na ně ze svatby. Jo, těší mě. No. Tak, posaďte se, paní. Paní. Tak se, paní, posaďte. Děkuji. Babičko. Máte pěknou zahradu. To se hned poznají lidi.
Tak hezky, seďte, babičko. A děkuji. Já jim zatím řeknu, co a jak. Pojď. Tadyhle, kdybyste měla hlad, trošku čaje, jo? Já vám tady pustím, abyste se u nás nenudila. Tak, a už je to. Kde stav, Bíli? Seďte se. Jde málo sexy, babi. To by musela být nahoře bez a vširát. Já píšu detektivky, ne Jamesa Bonda. Jde o 7 dnů. Pak ji odvezete do domova seniorů Nový ráj. Tady jsou papíry a adresa. My jsme ji tam vezli 2x, jenomže ona vždycky spustí ty svý řeči a Jarče z toho na měko. Jaký řeči? To uvidíte. Jenomže tentokrát je bez šance. Koupil jsem Jarče Vánoce v Alpách. Moment. Jarče neví, že my ji tam mezi tím odvezeme. Ale ví. Jenomže když ji tam nebude dávat sama, tak je to něco jinýho, čo? A ta stará paní o tom taky ví? Jasně, že jo. Všichni všechno vědí. A ona s tím souhlasí? No. Proč ji tam dáváte? Žere čas a energie, ničí morálku. Já vám radím, nepouštějte si k tělu žádný řeči. Radši vůbec žádný řeči. A dej mi sebou katalog zboží. Jarča se bude honit po sjezdovkách, já zatím udělám nějaký kšeft. Ty mi tady hamtáš v těch bot. Se nemůžeš zout. Co s tím? Papíry. Hele, co kdybychom po novém roce začali šít trenýrky? Dobrý. Ale ne, abyste na ní dělali v obličeje. Jirko, Pavliku. Prostě, jak jsme se domluvili, nemluvit, jasný? Počkej. Co je? Co když se tě na něco zeptá? Jak chceš nemluvit, když se tě na něco zeptá? Co? No, jak chceš? Indystrasse, tak mal... Ne, ty neslyším, víš, já neslyším, já mám Walkmana, neslyším. Od teďka nikdo nevychází bez Walkmana, jasný? Nandejte si to na ty svý škeble a... Počkej. Co je? I u večeře. Co? I u večeře. To bude blbý. Co bude blbý? Nic nebude blbý. No a když to bude blbý, tak uvidíme. No. A ty pojď dělat. Dělej, jsme pod normou dneska. Víš, co by to bylo, kdyby nám Tonda sjednal kšeft v Rakousku? To by nebylo špatný. Ahoj. Das Hotel Sport, gehen Sie bitte geradeaus und dann nach rechts. Danke schön. Ja. Guten Tag. Willkommen zum... Geradeaus und dann nach links. Ist es noch weit? Nein, 5 Minuten. Wir möchten zum Mittag essen. Was bestellen wir? Ich möchte Bouillon. Schweinebraten mit Brot und Knödel, Gulasch mit Kartoffeln, Spaghetti. Ich habe Appetit auf ein Schnitzel. Ich auch. Bitte zahlen. Einmal. A jak šplhali po skále nahoru,
Ledovej déšť jim zatýkal do rukávu a v tom okamžiku byli mokrý skrz naskrz. Ale oni byli rádi, že je taková čina. Jinak by nebyli hlídači, zalezli v tepličku a sestřelili by je raz, dva. A konečně se dostal děda s tím Rusem, jmenoval se Chamit, nahoru. A nejednou ten Chamit povídá, ty Austriaci, jdi sám. Já se vrátím dolů. A co blbneš? Je to doráctvo. Tajgou nikdy nikdo neprošel. No a co má být? V lágru nás čeká jedině cholera. Tak když už chcípnout, tak ve volno. Nemyslete si, že děda byl nějaký zálesák. Do té doby viděl medvěda jedině v prodané nevěstě. Viděli jste prodanou nevěstu, kluci? No tak to musíme taky jednou jít. No tak. Flintu neměli. Nůž taky ne. Jenom tak lžici, co si ještě v lágru potajmu nabrousili na schodě. No a pomalu se začalo smrákat. A v tom bylo slyšet lehký, pomalý kroky. Jako když se šelma krade. No, tak, teď jsem fertig, aber ganz. No, to je bezvadné. Kravina. Lekcion 5. Našli ten ostrov, co jim o něm samojeda vykládal, s Chamidem, už byl skoro amen, nemluvil, nepil, vlastní máma by ho nepoznala. Über die Hälfte des Lohnes. Cholera. Was so viel? Ostrov byl skutečně zvláštní. Byly tam podivné stromy a skály se třpitily jako acháty. Děda vytáhnul Chamida na břeh a bylo mu do breku. Takovej kamarád, co všechno spolu prožili a záchrana na dosah ruky a... cholera. Ha. Rozdělal kolem něj ty čtyři ohně, jak mu samojeda poradil a čekal, co bude. A v tom zčista jasna se tu objevil ten tvor. No. Bytost to nebyla. Člověk taky ne. Ani zvíře. No, jen se tak smutně dívá a neřekne ani slovo. No, děda taky mlčel. Jak se domluvit s vesmířanem? A najednou věděl, že ta bytost se ho ptá, co si přeje. Domlouvali se myšlenkami a ani se to nemuselo překládat. Děda mu řekl, co a jak. A vesmířan na to. Ano, můžu mu pomoci. Vezmu jeho nemoc na sebe. No tak halt, řekl děda, to je cholera, milánku. Taky vidím, že to není rýma, řekla ta bytost. Můžu umřít místo něj, stejnak jsem už tady zůstal sám ze všech. Mám to teda udělat?
chceš, abych to udělal? A děda měl rozhodnout, kdo z těch dvou zůstane naživu. Sedm dní mluvila, oni ji poslouchali. A pak přišly Vánoce. A to do té díry nikde nemůžu zastrčit. Jau! To je tvrdý jak štolverk, to už se nedá vůbec jíst. To nejest, to je na ozdobu, to už je z předloňská. To jsou tři roky, sakra. Hezký, vy. Máš to nakřivo. Stlum to trochu. Stlum to, teď to řve. To je dobře. Tak kde je? Počkáme. Stejně nám to už nevystydne. No, to je pravda. Řekla jsem, počkáme. No, tak čekáme. Kruci. Čí je to žvejkačka? To snad není pravda. Co vám to tam vykládala za koniny? Představ si, její děda byl v ruském zajetí. Aha. Jak to asi dopadne? Myslíte, že ta bytost, ten vesmířan, že se za něj obětuje? Už jde. Nevadí vám to? Ne. Vendo, nemůžeš to vypnout? A ne, proč? Je to hezký. Mně se to líbí. Tak, dobrou chuť. Dobrou chuť. Děkujeme ti, pane, za tvou trpělivost. A prosíme tě, vydrž to s námi i příští rok. Zkus dávat bohatým srdce, chudým zdraví a hlupákům rozum. Amen. Amen. No to je bezvadný, já to jdu nahodit. Jau, konci. Tak. Pardon. Tady na to vidíme, tak dobrou chuť. Dobrou chuť vám přeju. Dobrý. Vypli jste ten stromek! Kam jdete? Na zahradu. Počkej, co tam budete dělat? Vánoce. Na zahradě. No, tady máš svíčku. Vypli jste ten stromek!
tak tam mrzli, vítr jim foukal do svíček a já jsem stál v teple a sám. Až jsem uslyšel toho mimozemšťana, který mi říkal: ty blboune, za tebe bych umřít nechtěl. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek vykvet nám, radujme se. Života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Z života čistého. Bábí jsme do nového ráje neodvezli. Zůstala u nás, žere nám čas, energii a leptá morálku. A kdybych na to věřil, řekl bych: děkuji ti, pane.